s tím nejožehavějším úkolem je co nejrychleji rozhodnout o amnestii, která se týká všech osob, kterým byl uložen pravomocně nepodmíněný trest odnětí svobody, na který se tedy amnestijní rozhodnutí prezidenta republiky vztahuje, a to v tom případě, že tyto osoby již byly vyzvány k nástupu výkonu trestu a dosud ho nenastoupily, anebo by se taková výzva jim zasílala v nejbližších dnech. Takže to je to nejožehavější, co bude nutno vyřešit dnes, zítra, nejpozději pozítří. V působnosti okresního soudu ve Zlíně se nenachází žádná věznice a v případě těch osob se amnestie dotýká a kteří již vykonávají ve věznici trest odnětí svobody, tak o té amnestii rozhoduje soud, v jehož obvodu se ta věznice nachází. Pane předsedo, ještě jednu takovou praktickou záležitost. Může se stát, že někdo dostane výzvu k nástupu trestu, řekněme, na 3. ledna, musí tedy nastoupit a řekněme 4. ledna by byl propuštěn? No, může k této paradoxní situaci dojít, samozřejmě zvlášť pokud to byly výzvy k nástupu trestu, které se zasílaly v měsíci prosinci, nebo třeba si i dříve a ta osoba si ji dosud nepřevzala. Nicméně tady ta rozhodnutí naše budou v tomto případě opravdu učiněna urychleně, předpokládám nezítra, nejpozději v pátek, takže by snad tyto situace měly být odstraněny tímto. Ale může se to stát, pokud někdo už dostal výzvu k nástupu trestu a třeba ta lhůta mu skončí dnes, zítra, pozítří, příští týden, může se stát, že do té věznice skutečně nastoupí.